Přátelé, dnes je čtvrtá adventní neděle a uvidíte vám dětskou vánoční hru na dětské vánoční slavnosti. Našlo se místo v chlévě, Betlémě srodil se vládce země. Zpívejme s anděli dík uzdání, zpívejme vesele, bez váhání. Zpívejme vesele, vécí malí, zpívejme a hrajme na cymbály. My jdeme k Betlému, k děťátku malému, jdeme mu zaspívat písně nové. Kdo vám to oznámil v noční chvíli, že jste své ovečky opustili? Zpívali anděli na nebi vysvětle, že se nám narodil Ježíš. Kdo vám to oznámil, povězte nám, že všichni dary mu nesete tam. Z naší vykoupit záhy, oni náš chlár. Milí pastýři, smíme téší, děťátku v jesličkách se poklonit. Pospěšte, pojďte, vždy všeho si vás všechny teď usad. Pojďte rychle tam. Pánu narozený, pojďte ze všech stran. Klaňte se a čest mu vzdejte, Boží chvále zaspívejme, vy i celé stvoření přišlo lidem k spasení. Jeslíš letí, děťátko, ten nebeský král, přemilénému jako Bůh nám z lásky dal. Klaňme se a čest mu vzdejte, k Boží chvále zaspívejme, vy i celé stvoření přišlo lidem k spasení. Králi slávy Ježíši, všechno v rukou máš. Dej nám pokoj své říši, Spasiteli náš. Klaňme se a čest mu vzdejme, k Boží chvále zaspívejme, vy i celé stvoření přišlo lidem k spasení. Thank you.
Milionáři? To je divný. A co vám říkali? Vyprávěli nám o narození Ježíš. Aha, tak to byli spíš misionáři. A líbilo se ti to? Připomnělo mi to pohádku, co mi vyprávěla babička. Máš pravdu, taky se na ní pamatuju, protože i mě ji vyprávěla. Tak dobře, tak pěkně poslouchej. To se jednou v nebi sešli velcí páni. To by mě zajímalo, proč nás dneska ten starý Mojžíš pozval na tuhle schůzku. Abych řekl pravdu, moc se mi nechtěl uškrachat se z takové hodky, aby jsem náhodou. Přesně, můj jabloňový sad potřebuje důkladně ošetřit. Letos se nějak přemnožili hadi a my musíme jít na mimořádnou schůzku. Mně se to taky moc nehodí. Mám jinou důležitou práci. Nedávno mi byli 3 anděle a něco mi slíbili. Dobrý den. Jsem rád, že jsme se tu takhle všichni sešli. Čeká nás hodně práce. Musíme nejdřív zvolit předsedu jednání, zapisovatele a skrutátory. Předsedou bych mohl být snad já. Dobře, děkuji. Tak můžeme pokračovat dál. Skrutátory a zapisovatele, nějaké návrhy? Zapisovat by mohl bratr Mámení Pekel. Jako skrutátor je navrhuji Adama a Gabriela. Kdo? Skrutátory bychom mohli vynechat, nemyslíte? Dobře. Tak můžeme začít jednat. Je doba krize, lidem se nedaří. Máme rozhodně něco projednávat. Chce nám někdo říct něco na začátek? Ano, Adame. Rád bych vás všechny seznámil s krizí v péči o jablka. Jak víte, hadi se letos přemnožili. Proto je nutné jablka více chránit. A ne, prosím tě, nech toho, nikdo tě tady stejně neposlouchá. Já mám prosím návrh na pojednání. Co kdybychom se občas sešli u nás dole v Pele? Je tam teplo, útulno. Ale máme Pekelné už zase, stejně vám to nikdy neprojde. No ale, abyste neřekl, můžeme hlasovat. Kdo je pro schůzi tam dole podsvětím. Fajn, dobře, můžeme jít dál. Takže prosím vás, pane Gabrieli, můžete nám říct, co se děje tam dole? No, teda spíš prostě na zemi, chápete mě? Teď se hodně specializují na životní úroveň a přijde mi, že jsou dole hodně nespokojení. No popravdě řečeno, nadávají po celém světě. Chtějí různé změny, které nepřicházejí. Například po mně chtějí různá dobrá poselství, ale já jim nemám co nabídnout. Možná bychom s tím měli něco udělat. Dobře. No, to je závažné, kvůli tomu si mě zavolal na kopreček i náš nejvyšší. Co s tím? Pro mě to vysedávání není. Já jsem zvyklý chodit. Půjdeme se na to podívat a podle toho, co uvidíme, se rozhodneme, jak dál. Jak jste to slyšeli? Když se na nás přijde podívat komise z nebe, aby zjistila, že jsme tak nespokojení, abychom nám museli něco měnit. To jako sem k nám? Kdo je nespokojený? Bylo na čase. Ještě pár dní a určitě byla spora. Všichni jsou nespokojení, nemají proč. Dobrý den, my My jsme... víme, kdo jste a co jdete zkoumat, jestli jsme moc nespokojení. Tak my vám to teda povíme. Jsme a opravdu hodně. Chceme změnu. A někoho, kdo nám tu změnu zaručí, jinak se budeme bouřit. A abyste věděli, jak jsme nespokojení, tak poslouchejte. Já zkusím, co všechno musím. Jak je jméno, jenom ti vloženo, to snad není nestejný. Dobrý den, jsem Luka. Každý rád dostávám na svého Luka, abych měl co jíst. Večer v hospodu nemám díly klid. Já chci pořádnou změnu, pošlete nám to evangelium, co se o něm píše. Taky si chci postěžovat. Nevím, ale odkud začít. Nebudu to protahovat, stojí to tu za hlouby. Pošlete nám spasitele, ať nás život baví žít. Já na to nejsem moc lépe. Zdraví mě práci, děti zlobí, záda bolí. Už mě to nebaví. Pošlete nám naději, ať nás život baví. Moc to nechápu, ale jsem taky nespokojený. Jsem hodně nespokojený.
nespokojený. Dobře, dobře. Pošleme vám z nebe někoho, kdo vám dá naději a spokojenost.
Jo, já taky. Mám tě moc rád, víš. Nechtěla bych si mě vzít. Den je krásný, den je krásný, s tebou, s tebou, s tebou. Dobrý den, Marie. Jmenuji se Adam a jsem členem výboru pro pozemské záležitosti. Byla jste vybrána a máte tu čest hodnou stát se mimořádnou ženou. Porodíte syna, kterému dáte jméno Ježíš. Tento Ježíš bude nadějí a spasením pro všechen lid. Ale já myslím, že se na to moc nehodí. Jsem moc obyčejná. A navíc jsem zasnoubená. Co by na to řekl můj nastávající Josef? Ale ne, právě vy se na to hodíte. Míša, se nebojte a radujte se. No a s Josefem s tím to radši řídíme hned. Co to má znamenat? Uděláte co? Pane Josefe, je to divná situace, ale všechno vám vysvětlím. Zvu vás na pivo, pojďte. Adam Josefovi všechno vysvětlil. Tomu chvilku trvalo, než pochopil, o co jde a smířil se s tím. Nakonec si Marii ale opravdu vzal a snažil se spokojeně žít. No, moc ne. To víš, Marie byla těhotná, Josef neměl práci, žili na venkově a byla zrovna krize. Marie, takhle to dál nejde. Je krize, právě mám a ty budeš si rodit. Musíme si něco udělat. Máš pravdu. Už nemáme ani nenájem. Co budeme dělat? Mám nápad. Vedle mají tam málo řemeslníků. Co bychom se tam přestěhovali? Je to přeci jen velké město. Nikoho nebereme, hospodu jsme zavřeli. A nás jako taky vyhoní? A my jsme už moc unavili. Má každou chvilku rodit. Nechci nás prosí. Spasitelé nám slíbili, už 9 měsíců na nich čeká. To nebylo. U nás pomoc nehledejte, sami potřebujeme. Zlobte se na ně. Hlejte se, tak pojďme, já vás odberu do piva. Marie brzy porodila Ježíška, na kterého všichni tak dlouho čekali. A nosili všechny život. Nové evangelium. Já mám taky radost. Tak, dobře to dopadlo. Lidé mají zas naději a sílu žít dál a radovat se. Akorát mám pocit, milé mámení pekelné, že vás budeme nuceni z našeho výboru tak za 30 let vyloučit. Ale to je zase jiný příběh, že? Na ten si musíme chvíli počkat.